Ciao. No tata pojde dovnitř, jo. A potom se to jezdí. Tak co ty si chtěl plavuš za babičkou, pojď. Ne! Pojď si myslí. Že mám tak správné papíry. Máme, co jsi říkala? Správné papíry domů. Jde to. Vedle. Jde to. Teď udělám koulu. Jo, do kapsy mi to budeš sypat, jo. Jo. Teď to, tadyhle to nechceme zbyde, jo. No, tyhle to.